Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 21. 61. 46. 58. 36. 2. 77. 59. 41. 74. 48. 65. 71. 23. 62. 73. 42. 39. 29. A číslo 43. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 4, 7, 6, 9, 1 a 9. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.